Co vezmem, tyjo? Asi vezmeme tady... Yes. Ne! Ty vole, já toho baru jsem nevzal. Tak to jo. Spáme Lulu, no. A mohl by přijít luk, aby jsme si udělali blade. A potom k tomu... No vidíme, co padne. Super, penízky. Build. Jako asi sorcery možná dáme. Yordle Sorcerers, Will Sorcerers, Dragon, Wild. Jo, něco s dragonama. No, jíme se pan dál. Jo, už jsem se lekl. Ale boxery. Jo? Uvidíme. Brother Sorcerers? Ne. Ale.
Lucian vymrganej. Vejna vymrganá. Nice. My jsme se mohli udržet nějaký Demon Streak. Hezký dvojkový kasáč, dvojková Lulu. Hezký, hezký. Co nám zbyde, ty vole? Zbyde buď Z, Kasady, anebo... No vidíme, tak Z nám nezbyde, jo. Electric Lulu. Tak to jsem zvědavej. Jo.
jsem zvědavý. Ty jaké má dobrýho Varuse. Můj vystřík. Ty má s Deadbladem. Ty vole, glousy máme. Mění situaci. Ready, hammer? Tremble at my roar. Always be strong. I recommend Skippy. The cost of your life is one arrow. Vyhráme předposlední. A vidím ho tady, toho Gnára. Já ho potřebuju, protože mi dal Jordla a Vlda dohromady. Ne! Aspoň na jednoho.
Ty jsi mě pušil level. 4, 3, 3, 2. Bylo 5 a 6 sorcerů, 3 jordly. Jak mu si vole dál ten Rhaegar. To je kluk. Jasně, já ještě budu mít ninja bonus, co? Smysl. Piče. Dobrou noc!
Ach jo. Asi jo, no, budu muset. No tam dá. Vypadám jedinč, čekám dalšího, dva, čtyři, pět. Ty lady by tam byl sorcerer, kurva. Zachránil situaci, Vejgar.
Jo, a dobře, a se mi to líbí. Jo, ty brdě, co vlastně budeme potřebovat? Pantoma budeme potřebovat. Sorcerera.
me again. Kurva jó. Na, brikom bíra. Nem má šanci. One life, one chance, man. Jsem mohl ještě vylepšit. A neobjeví se Pantheon. Tyhle se ho dobře dávám, týpka. GG, man. Se ti pega se ne ti fa la mia. Nejlepší sorcerer dragoni. Pičo, jak mu dával. Tak to jo, no. Těžce mu dávám. Jo, budu střílet takhle. Ale má Brainmastera, tak to by jsem se posral. Jo, vejdem, Pandora.
Tady už s těma asi něco se neudělá. Awesome.